Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Archivy hovoří. Na dnešek a několik dalších odpolední jsem pro vás vybrala téma Pražská operace. Máme na mysli samozřejmě jak jinak Pražskou operaci z druhé světové války, o které se nám dostává jednak rozporuplných a jednak v podstatě téměř ve všech případech velmi kusých informací. A proto jsem si zakoupila knihu od Ivana Stěpanoviče Koněva, kterou napsal v roce 1970. Ta kniha má název 45. A Ivan Stěpanovič Koněv se v ní věnuje hlavním operacím roku 1945, takže zde najdeme kapitoly od Visly k Odře, od Odry k Nise, takzvaná přestávka, berlínská operace a nakonec pražská operace, která, jak všichni víme, ukončila druhou světovou válku v Evropě. Já k tomu nic víc říkat nebudu vás nikterak ovlivňovat. Poslechněte si, jak to všechno bylo, jak to popisuje sám velký vojevůdce a velitel této operace. A jenom poznámka taková technická, nebudu číst úplně všechno. Jsou tam velice zajímavé pasáže o lidech, o blízkých spolupracovnících Ivana Koněva, ale ty přeskočíme. Budeme se věnovat hlavně tomu, co nás nejvíc zajímá, a sice jak to doopravdy bylo a co vlastně ta pražská operace všechno obnášela, protože to je přesně to, co se, když se hovoří o osvobození Prahy, v uvozovkách velkoryse přehlíží. Já vám přeji příjemný poslech a také pevné nervy, protože když to člověk čte a představí si, jaké to asi muselo být, tak se mu strachy svírá žaludek a dojetím srdce. Když si uvědomíme, že ti kluci byli už v Berlíně, bylo prakticky vyhráno, a oni měli před sebou ještě ten jeden poslední boj. Ivan Stěpanovič Koněv, Pražská operace. Kapitola z knihy 45., která vyšla poprvé v Rusku v roce 1970 a v Československu v roce 1973. 7. května. Bitva pokračovala celou noc. A ráno znovu. Vojska hlavního úderného uskupení postupovala stále na jih, podél západního břehu Labe, a večer se octla pod severními svahy hlavního hřebenu Krušných hor. Toho dne jsme postoupili o 45 kilometrů. Zvlášť úspěšně útočila Puchovova armáda, takže Leliušenkovi tankisté, kteří v součinnosti s ní postupovali přes hory a lesy, se toho dne vůbec nedokázali od Puchovovy pěchoty odtrhnout a jenom tu a tam ji nepatrně předhonili. Leliušenkova armáda útočila kompaktně a z mnoha náznaků jsem usuzoval, že už je plně připravena, aby mohla prudce vyrazit kupředu. Přiznám se, že jsem byl toho dne zvlášť spokojen s Puchovovou a Leliušenkovou činností, s přesnou prací štábů obou těchto armád i s jejich náčelníky generály Malandinem a Upmanem. Situace byla složitá, tempo útoku rychlé. Řízení vojsk frontu vyžadovalo za těchto okolností nepřetržitý proud hlášení zdola, aby bylo možno pohyb vojsk včas regulovat, dodržovat směr postupu i tempo. Musel jsem v každém okamžiku vědět, co se kde děje, abych mohl podle toho manévrovat ostatními svými zálohami pro případ, že by se útok někde zastavil, uvázl, narazil na obranu, kterou by nebylo možno naráz prolomit.
Nepřetržité informace měly pro mne toho dne zvláštní, mimořádný význam a je třeba přiznat, že Malandin s Upmanem je zajistili. Hlášení jsem dostával jedno za druhým. Spojení s 13. vševojskovou a 4. gardovou tankovou armádou, přestože obě operovaly na vzdáleném, protáhlém křídle, bylo výtečné. V této souvislosti musím říci alespoň několik slov o náčelníkovi štábu 13. armády Germanu Kapitonoviči Malandinovi. V poslední době byl náčelníkem Akademie generálního štábu. Byl to štábní pracovník velkého formátu, nadaný a disciplinovaný člověk, který ve své bezpříkladné poctivosti a přesnosti nikdy nepodlehl pokušení, aby něco ve svých hlášeních přikrášloval nebo kulatil. Tento zlozvyk, kterým trpěli někteří vcelku nijak špatní lidé, mu byl cizí. Vynikající štábní škola se projevila i v lakonických a maximálně přesných hlášeních, která mi podával Malandin v průběhu pražské operace. Někdy mi dokonce sděloval nejčerstvější zprávy o postupu svého souseda, Gordovovi 3. gardové armády, dříve, než to stačil udělat jeho soused sám. Gordovova armáda a Rybalkova tanková armáda postoupily toho dne na svém pravém křídle o 25 kilometrů. Rybalko se zrovna tak jako Leliušenko ještě neodtrhl od pěchoty. Avšak jeho 6. tankový sbor, který pomáhal Žadovovi dobývat Drážďany, podnikl 15-kilometrový manévr a dostal se k západnímu okraji Drážďan. Gordov obsadil toho dne Míšeň s jejím proslulým chrámem a neméně proslulým závodem na porcelán. Velitel 3. armády udělal všechno, aby toto jedno z nejstarších a nejkrásnějších měst Německa zůstalo nepoškozené a celé. A to nebylo tak jednoduché. Hitlerovci se bránili houževnatě, využívali každé přestávky a kryli svůj ústup tankovými protiútoky. Žadovova armáda, která zahájila, jak jsem již řekl, útok už večer předtím, sváděla boje celou noc a celý den a k večeru, když postoupila o 30 kilometrů, zahájila boj už přímo o Drážďany. Z hlediska dalšího vývoje událostí byl zvlášť důležitý rychlý postup pravého, protáhlého křídla našeho úderného uskupení Puchovovi a Leliušenkovi armády. Svým prudkým útokem ohromovali nepřítele. Nedávali mu možnost zachytit se, přejít do obrany a obsadit opevnění podél československých hranic a horské průsmyky. Počasí nám nyní přálo víc než předcházející den. Půda sice ještě nevyschla, ale nebe bylo čisté, takže letectvo už pracovalo naplno. A to samozřejmě mělo značný význam pro usnadnění našeho postupu. Pokud jde o nepřítele, vypracoval toho dne štáb skupiny armád Mitte, jak vyšlo později najevo, plán postupného stažení vojsk do západních Čech a severní části Rakouska směrem k Američanům. Když Keitel podepsal toho dne v Eisenhowerově štábu předběžnou kapitulaci, poslal okamžitě polnímu maršálu Schernerovi vlastnoručně podepsaný rozkaz k zastavení bojové činnosti. Avšak Scherner odmítl tento rozkaz splnit a začal stahovat vojska na západ. V rozkaze ze 7. května Scherner napsal: nepřátelská propaganda šíří falešné zvěsti o kapitulaci Německa. Upozorňuji vojska, že válka proti Sovětskému svazu bude pokračovat. Scherner měl tedy jasný úmysl být se s námi tak dlouho, jak to jenom bude možné, a v kritickém okamžiku nám uklouznout a vzdát se tomu, s kým vůbec neválčil. Avšak Schernerův plán se čím dál víc stával iluzornějším.
Dne 7. května přešla podle všeobecného plánu hlavního stanu do útoku vojska 2. ukrajinského frontu pod velením maršála R.J. Malinovského a postupovala na Prahu, aby ji obešla z jeho východu. 7. gardová armáda MS Šumilova a 6. gardová tanková armáda generálplukovníka A.G. Kravčenka, které patřily ke 2. ukrajinskému frontu, postupovaly směrem k nám a snažily se o obchvat Šernerova uskupení. Současně vojska 4. ukrajinského frontu A.I. Jeremenka postupovala od východu a cestou ku Praze osvobozovala další a další oblasti Československa. Kdybych tohle všechno neuvedl, nemohli bychom si udělat celkovou představu o tom, co se tehdy dělo. Ty čtenáře, kteří by se chtěli seznámit se všemi tehdejšími událostmi, odkazuji na kolektivní historické dílo Za osvobození Československa, které vyšlo za mé redakce. Je v něm v plné šíři vylíčen průběh a charakter činnosti všech tří frontů, plánování a plnění všech jejich tehdejších úkolů. Já ovšem budu stejně jako v předcházejících kapitolách líčit především a hlavně to, co se odehrávalo před mýma očima, to znamená činnost 1. ukrajinského frontu. Večer toho dne jsem v podstatě přemýšlel o tom, že vojska 1. ukrajinského frontu budou muset i nadále vyvinout maximální úsilí, aby co nejrychleji pronikla do prostoru Prahy. Ústupové cesty Šernerových vojsk na západ bylo nutno co nejrychleji odříznout. 8. května. Za Úsvitu došlo v pásmu činnosti Leliušenkovy armády k události, která sice v tom okamžiku nevzbuzovala žádnou zvláštní pozornost, ale bezesporu měla svůj podíl na pozdější porážce a zajetí Šernerova uskupení. 5. gardový mechanizovaný sbor pod velením generálmajora I.P. Jermakova, který dnem i nocí rychle postupoval kupředu a drtil všechno, co se mu postavilo do cesty, zničil u Žatce schodu velkou štábní kolonu Němců, která se přesunovala z Jaroměře do Karlových Varů. Zničil a pokračoval v postupu. Nebyl čas se zastavovat, zdržovat se a hrabat se v dokumentech. Co to bylo za kolonu, dověděli jsme se až později, až po slavnostní salvě na počest vítězství. Tehdy se ukázalo, že Jermakovovi tankisté úplně zničili štáb skupiny armád Mitte, polního maršála Šernera, pokoušející se uprchnout k Američanům. Význam této události snad nejlépe vystihl později ve svých výpovědích sám Šerner. Od té doby se mi řízení ustupujících vojsk vymklo z rukou. Tankový průlom byl naprosto neočekávaný, protože 7. května večer byla fronta ještě celistvá. K tomu je třeba dodat, že když naši tankisté zničili štáb, Šerner nejenže ztratil přehled o svých vojácích, ale vůbec, dá-li se to tak říci, přešel do ilegality. Utekl do hor a tam se skrýval v civilním obleku. A náš rychlý útok pokračoval dále. Vojska úderného uskupení rozprášila nepřítele v Krušných horách, kde se ještě pokoušel zachytit a postavit se na odpor a převalila se přes hory. Jedna naše jednotka po druhé vstupovala na území Československa. České obyvatelstvo je přijímalo s ohromnou radostí. Vítalo je chlebem a solí a také květinami. Češi hostili sovětské vojáky a dávali jim mléko a leckde i víno. Odevšad se ozývalo vzrušené volání. Ať žije věčné přátelství mezi národy Sovětského svazu a Československa. Ať žije Rusko. Nazdar.
8. květen se stal nejen rozhodujícím dnem útoku, ale i rozhodujícím dnem celé operace. Toho dne Žadovova 5. gardová armáda v součinnosti s jednotkami Gordovovy a Rybalkovy armády a také 2. polské armády dobyla Drážďany a schodu postoupila ještě o 25 kilometrů. Večer zazněla v Moskvě jedna z posledních slavnostních salv právě na počest dobytí Drážďan. Jako velitel frontu jsem věděl, že zrovna v té době, kdy naše vojska postupují kupředu, aby osvobodila Československo, konají se v Berlíně přípravy k podepsání aktu o všeobecné kapitulaci hitlerovské armády. Dostával jsem od generálního štábu velmi přesné zprávy o všem, co se tam děje, a při jejich čtení jsem měl tak trochu divný pocit. Polní maršál Keitel se připravoval k podepsání kapitulace a před námi stále ještě válčil polní maršál Scherner, či lépe řečeno zbytky jeho vojsk. Ve 20 hodin jsem na pokyn hlavního stanu nařídil vysílat rádiem výzvu ke všem německým vojskům na území Čech, aby bezpodmínečně kapitulovala. Zároveň dostali všichni velitelé armád 1. ukrajinského frontu příkaz. Jestliže hitlerovská vojska nebudou nejpozději za 3 hodiny, to znamená do 8. května do 23 hodin, bezpodmínečně kapitulovat. Pak je třeba pokračovat ve vojenských operacích, zasadit nepříteli rozhodnou ránu a úplně ho rozdrtit. Abychom zabránili fašistickým generálům a jiným nacistickým zločincům uprchnout letadly, nařídil jsem našim vojákům, aby za útoku obsazovala především letiště a startovací plochy. K tomuto účelu jsem vytvořil zvláštní oddíly s tanky, obrněnými auty a s motorizovanou pěchotou. Nastala 3hodinová pauza. Byl jsem na velitelském stanovišti na severozápadním okraji Drážďan, kam jsem se přesunul okamžitě, jakmile naše vojska obsadila město. Všichni, kdo přijeli se mnou, zůstali na svých místech. Poslouchali, jak se říká, všema frontovýma ušima, všemi radiostanicemi. Čekali odpověď, ale odpověď od německého velení nepřišla. Přesně ve 23 hodiny se snesla na Němce ohnivá smršť a vojska našeho frontu obnovila útok. Kupředu vyrazily už nejen armády, které patřily k hlavnímu a k pomocným uskupením, ale vůbec všech 12 armád frontu, včetně té, jež byla na nejzazším konci levého křídla. Zahájili útok v různou dobu, ale do konce dne postoupilo 7 armád středního úseku a levého křídla frontu o 20 až 30 kilometrů. 2. polská armáda generála Švědčevského a vojska generálů Korotějeva, Šafranova, Gusjeva a Korovnikova postoupili o 15 až 20 kilometrů a vyčistili od nepřítele mnoho měst v pásmu německo-československých hranic i na území Československa. Od zahájení útoku podniklo naše letectvo 4000 bojových letů. 2/3 z nich připadly na 8. květen. Letecké údery byly zasazovány především nepřátelským vojskům, která se pokoušela ustupovat od Prahy na západ. Letectvo znemožňovalo Němcům pohyb po těch cestách, které naši tankisté ještě nestačili odříznout. Tak vypadaly události tohoto vyčerpávajícího dne. Protože jsme právě tehdy dobyli Drážďany a jméno tohoto města je nerozlučně spjato se světoznámou Drážďanskou galerií, řeknu na tomto místě několik slov o tom, jak jsme tyto poklady hledali a zachránili. Teď následuje velmi smutný, ale svým způsobem také
pěkný, krásný, takový dojemný příběh o Drážďanech a také o záchraně některých děl malířských ze světoznámé Drážďanské galerie. My teď tento příběh přeskočíme, protože, jak jsme řekli, budeme se věnovat především osvobození Prahy a Československa, nebo tedy českých měst, a k tomu Drážďanskému příběhu a také k příběhům či vzpomínkám Ivana Stěpanoviče Koněva na jeho spolupracovníky a další lidi se vrátíme později v samostatném díle či dílech. A tím jsme se, vážení přátelé, dostali až ke dni 9. května 1945. 9. května. Než začnu vyprávět o událostech toho dne, řeknu několik slov o pražském povstání. Dnes, po více než 20 letech, jsou události spjaté s tímto hrdinským povstáním široko známé. Jsou vylíčeny v různých článcích i odborných publikacích. Povstání mělo své zvláštnosti i rozpory. Účastnily se ho různé sociální síly. Pražské povstání zhoršilo už beztak kritickou situaci německých vojsk v Československu. Fašistické orgány a německé velení sváděly s povstalci krvavý boj, ale zároveň lavírovali a hledali východisko. Aby získali čas, pustili se do vyjednávání a nakonec přistoupili dokonce i na odzbrojení svých vojsk s podmínkou, že je povstalci pustí přes Prahu se zbraněmi a odzbrojí je teprve za Prahou. Mezi vůdci pražského povstání byli lidé, kteří se k těmto návrhům stavěli různě. Těžko říci, jak by to bylo všechno dopadlo. Není vyloučeno, že by fašistická vojska údajně ochotná složit zbraně, ale prozatím stále ozbrojená, způsobila ještě jeden velký masakr. Dnes už nemá smysl se o tom dohadovat, protože celý tento složitý uzel rozsekli naši tankisté, kteří 9. května ve 3 hodiny ráno vtrhli do pražských ulic. V té době ještě pokračovaly v různých částech Prahy krvavé potyčky mezi povstalci a SSáky, ba dokonce i tehdy, když v některých ulicích vítalo naše tankisty rozjásané pražské obyvatelstvo, museli v jiných ulicích, zvláště v předměstích, zasahovat tankové osádky přímo z chodu do boje a vyhánět bránící se fašisty z Prahy. Když přijdu na Olšanské hřbitovy v Praze, kde je uložen prach našich vojáků, kteří zahynuli ve dnech pražské operace, čtu s bolestným pocitem na náhrobcích, ozdobených květinami, datum 9. května. Válka v podstatě již skončila a tito lidé zahynuli zde, v pražských předměstích, kdy celá naše země již slavila vítězství. Přišli o život v posledních potyčkách s nepřáteli, neohroženě dokončujíce započatou věc. Nebudu rozebírat průběh pražského povstání ve všech jeho složitých peripetiích, řeknu jenom, co v něm dominovalo. Všelidový výbuch rozhořčení proti fašistickým okupantům, snaha vzít do ruky zbraň a stůj co stůj, bez ohledu na nebezpečí a na oběti, přispět k co nejrychlejšímu vítězství nad fašismem. V tom je hrdinská podstata povstání. Tehdy, před 20 lety, když jsme se zdaleka probíjeli ku Praze, abychom ji zachránili před fašisty, jsme to cítili. A proto jsme rychle spěchali pražským povstalcům na pomoc. Vždyť jsme z vlastních zkušeností velmi dobře věděli, jaké krvavé zločiny dovedou fašisté páchat všude, kde mají přesilu. Velmi jsme se báli o Prahu a strašně jsme si přáli co nejrychleji přijít našim bratřím na pomoc. Dříve,
než se fašisté, dokud budou v Přesile, stačí s nimi vypořádat. Tento pocit jsme sdíleli všichni. Zmocnil se mě, velitele frontu, i řadových tankistů z Rybalkovy a Leliušenkovy armády, kteří museli v noci na 9. května udělat neuvěřitelně rychlý 80-kilometrový skok, jestliže chtěli ráno vtrhnout do Prahy. Směřovali ku Praze a každý z nás udělal všechno, co bylo v lidských silách. Avšak v zájmu historické pravdy chci uvést, které jednotky a v jakém pořadí se dostali do Prahy jako první. První vtrhli do města ze severozápadu tanky 10. gardového uralského dobrovolnického sboru, velitel generálporučík Bělov, Leliušenkovy armády. Téměř hned za nimi vstoupili do Prahy ze severu tankisté 9. mechanizovaného sboru, velitel generálporučík Suchov, Rybalkovy armády. A za několik hodin se na okraji Prahy objevily předsunuté jednotky 13. a 3. gardové vševojskové armády. Hlavní síly 5. gardové armády zlikvidovaly nepřátelské uskupení severovýchodně od Prahy a také její předsunutý oddíl pronikl k severnímu okraji Prahy. Vojska 1. ukrajinského frontu do 10 hodin dopoledne obsadila celou Prahu a vyčistila ji od nepřítele. V 1 hodinu odpoledne nám vyšla vstříc vojska 2. ukrajinského frontu. Byly to čelní útvary 6. tankové armády generála Kravčenka. Setkali se 35 kilometrů jihovýchodně od Prahy s jednotkami Leliušenkovy 4. gardové tankové armády. Také hlavní síly rychlé skupiny 4. ukrajinského frontu, jež v prudkém tempu pronásledovala ustupujícího nepřítele, pronikly 9. května kolem 18 hodin do Prahy. Kruh kolem československého uskupení hitlerovců, které odmítlo složit zbraně, se uzavřel. V tomto dalším a nyní již posledním obrovitém kotli se octlo přes 500 000 vojáků z dezorganizovaných vojsk Schernerovy skupiny armád, která zůstala bez velení. Teď jim nezbývalo nic jiného, než se vzdát, ačkoliv jednotlivé potyčky s fašisty, kteří nechtěli složit zbraně, pokračovaly na různých místech ještě téměř týden. Je třeba říci, že během toho týdne jsme chytili i vlastizrádce Vlasova. Stalo se tak 40 kilometrů jihovýchodně od Plzně. Vojska 25. samostatného tankového sboru generála Fominicha zajala vlasovskou divizi generála Bujničenka. Když ji tankisté začali odzbrojovat, ukázalo se, že v jednom osobním voze sedí Vlasov, zabalený do dvou přikrývek. Odhalit zrádce pomohl jeho vlastní řidič. Tankisté spolu s ním vytáhli krčícího se Vlasova spod přikrývek, vzali ho na tank a poslali rovnou do štábu 13. armády. Byl to žalostný konec, kterým zcela zákonitě vrcholila celá životní dráha tohoto odpadlíka. Ze štábu 13. armády dopravili Vlasova ke mně na velitelské stanoviště. Nařídil jsem, aby ho ihned poslali do Moskvy. Rozhodné akce k nekrvavému a rychlému zajetí vlasovovské divize bezprostředně řídil velitel 162. tankové brigády plukovník I.P. Miščenko. A Vlasova samého chytil velitel motostřeleckého praporu této brigády kapitán M.I. Jakušev. Ale vraťme se k vyprávění o 9. květnu.
O tom, že jsou Leliušenkovi a Rybalkovi tankisté v Praze, jsem se dověděl brzy poté, když do Prahy vstoupili. Dostali jsme o tom kratičké zprávy téměř současně od náčelníka operačního oddělení Rybalkovova štábu i od Malandina ze 13. armády. Ale tu najednou se linkové spojení se štáby armád, které osvobodili Prahu, jako naschvál odmlčelo. Spojaři se mořili celé hodiny, ale navázat spojení se jim nepodařilo ani s Leliušenkovou armádou, se kterou byli až dosud stále na drátě, ani s Rybalkovovou, ani s Gordovovou armádou. S 13. armádou s Malandinem spojení měli, ale za to Malandin sám se nijak nemohl spojit se svými předsunutými jednotkami. To všechno mi dělalo starosti, ačkoliv jsem si byl jistý, že se další události vyvíjejí příznivě a měl jsem už první zprávy o osvobození Prahy. Ale tyto předběžné zprávy nestačily, abych mohl podat hlavnímu stanu hlášení. Když bylo spojení přerušeno, mohl jsem to sice zkusit nešifrovaným dotazem u štábů rádiem, ale to jsem nechtěl dělat. Přitom dosti velká vzdálenost a navíc horstvo nezaručovaly úspěch. A tak jsem vyslal letadlo ze spojovací letky frontového štábu. Když jsem si to spočítal, muselo se nejpozději za 3 hodiny vrátit. Ale 3 hodiny uběhly a letadlo nikde. Nezbylo než zavolat k 13. armádě a vzít si na paškál Malandina. Ten odpověděl, že poslal do Prahy vůz s několika důstojníky, ale žádné hlášení od nich ještě nepřišlo. Nařídil jsem mu, aby to zkusil ještě jednou a poslal styčné důstojníky do Prahy letadly. Čas utíkal, ale letadla se nevracela a žádné nové zprávy nepřicházely. Poslal jsem letadlem od spojařů ještě jednoho důstojníka z operační zprávy frontového štábu a zároveň jsem nařídil Krasovskému, aby dal skupině bojových letounů rozkaz ke startu a uložil letcům zjistit z malé výšky situaci v Praze. Po jejich návratu jsme se dozvěděli, že v městě už žádnou bojovou činnost není vidět a že v ulicích jsou zástupy lidu. Že je Praha osvobozena, to bylo jasné, ale přesto jsem ani jedno kloudné hlášení od žádného velitele armád nedostal. Jak se později vysvětlilo, způsobil to všechno jásot Pražanů. V ulicích se nepřetržitě manifestovalo. Stačilo, aby se na ulici objevil sovětský důstojník a Pražané ho hned brali mezi sebe do přátelského kruhu, začali ho objímat, líbat a vyhazovat do vzduchu. Všichni moji styční důstojníci se postupně dostali do zajetí. Polibky, hoštění, květiny. Potom se ve stejných přátelských obětích ocitli jeden po druhém i vyšší velitelé. Leliušenko, Rybalko i Gordov, který přijel hned za nimi. Nikomu z nich se nepodařilo dostat se z Prahy na své velitelské stanoviště k vlastním spojovacím uzlům a podat podrobné hlášení o situaci. Tu a tam jsem dostával zprávy rádiem, ale pro mne byly všechny, upřímně řečeno, už příliš kusé. Praha obsazena, Praha obsazena, Praha obsazena. Já jsem však musel vrchnímu veliteli podat hlášení nejen o tom, že Praha byla obsazena, ale i za jakých okolností byla obsazena, s jakým odporem jsme se setkali a kde, zda organizovaný nepřítel už neexistuje a jestliže ano, kterým směrem ustupuje. Zkrátka a dobře, den osvobození Prahy jsem prožíval velmi neklidně. Ztráceli se styční důstojníci, ztráceli se velitelé brigád a sborů. Kde kdo se ztrácel? Tady vidíte, co to je, když lid propukne v jásot a co z toho může vzejít.
Později se mě lidé nejednou, zejména když se slavila výročí, ptali, jaký byl můj poslední den války, jaké byly moje pocity v poslední operaci války. Jak vidíte, pro mě to nebylo tak jednoduché. Pro slavnostní vítání našich vojsk v Praze, které způsobilo poruchy ve spojení, jsem fakticky o několik hodin zdržel vydání rozkazu vrchního velitele o osvobození Prahy. Naléhal jsem na své podřízené, vymáhal jsem od nich podrobné hlášení a zatím se z Moskvy netrhl telefon. Poslyšte, dnes má být přece slavnostní salva na počest úplného vítězství. Kde je vaše hlášení? Co tam děláte? Co se u vás děje? Všeobecná kapitulace byla už dávno podepsána a vy stále nic. Náčelník generálního štábu mi aspoň 10krát telefonoval, abych mu poslal konečné hlášení, ale já jsem žádné nedostal a tak jsem je z hodiny na hodinu odkládal. Teprve když jsem konečně dostal uspokojivé zprávy a upřesnil je, vypracoval jsem své hlášení. Stálo v něm, že v 9 hodin dopoledne byla Praha plně osvobozena a očištěna od nepřítele. Přitom znovu opakuji, že první naše tanky sem vtrhly již ve 3 hodiny v noci.